dechberoucí, inspirující, revoluční nebo prostě fantastický. Takhle silný slova volí výrobce Horwin o svý novince CR6 a my se dneska podíváme, jestli to jsou oprávněná slova. Kde se vzala značka Horwin? Jak už to v dnešním globalizovaném světě bývá, je to klasické spojení evropského mozku a čínské výroby. Na té motorce je to znát, protože navržená je pěkně, postavená je taky celkem pěkně. Na první pohled byste neřekli, že to je Čína. Samozřejmě jsou tady nějaký detaily, třeba na laku, tady jsou takový prohlubně, ten lak někde není úplně dokonalej. Je tady typická obří páka, zadní brzdy s velkýma metrickýma šroubama nepěknýma. Jsou tady klasický jejich duální neznačkový brzdy nebo pneumatiky CST, který nikdy nebývá žádná sláva. Ale to už jsou až ty druhotné pohledy. Na ten první pohled to nevypadá vůbec špatně. A třeba tady za ty sváry na krku, za to by se nemusela stydět ani kde jaká evropská fabrika. Horwin tady do toho len z toho svýho modelu CR6 nacpal motor o výkonu 6,2 kW a baterky s nějakou kapacitou 55 Ah. Ty se dobijou z nuly na cca 80% za 3 hodiny. Udávaný dojezd je tady až 150 km, ale jsme u elektromobility, tak je tady zase velký ale. Musíte jet ustálenou rychlostí bez nějakých výkyvů cca 45 km v hodině. Maximálka je tady udávaná 95, váha nějakých 140 kg, není to těžká motorka, to jsou takový běžný hodnoty v téhle kategorii, nebyla by to elektromobilita. Kdyby nám neuměla zahrát. K tomu tady máme dva výkonnostní režimy, jedničku, která je omezenější, dvojku, která dává plný výkon. Nutno říct, že ta jednička je docela dobrá, že vám to neomezí na nějakých těch 45 právě, ale můžete jet až 60. Máte tady takovýhle autovej klíček, autařský, vystřelovací. Můžete motorku startovat buď takhle, anebo na dálku. To je vlastně asi jediná taková moderní vychytávka, že ji můžete zamknout na dálku, odemknout na dálku, můžete si s ní zahoukat a dokonce ji můžete nastartovat, dát si klíček do kapsy a jezdit v klídku takhle s tím klíčkem v kapse. Je tady uzamykací přihrádka, to je fajn u téhle motorky, že je tam nacpaná kromě návodu, je tam nacpaná hlavně nabíjecí šňůra. Krom toho je tam nacpaná tady ta velká autolékárna a pak už jsou tam jenom nějaký papíry. Takže to je docela šikovná přihrádka. Je tady zdířka na USBčko, kdybyste chtěli ještě přicházet o nějaký prout navíc nebo si nabíjet telefon. Tak to je asi ve zkratce představení tady té motorky a půjdeme se projet a podívat se, jak teda jezdí v reálu. Teď se podíváme na zrychlení Horwinu, mám tam druhý režim, to je ten výkonnější s větším odpichem a jedem 30, 40, 50, 60, jo, to zrychlení ze semaforu odpich 70, to je úplně v pohodě, s tímhle s tím není problém. A do těch 60 ten motor zrychluje moc pěkně, to jsou plusové body, ale co jsou teda mínusový, zase, tak to je chod plynový rukojeti. Protože tady je strašná vůle, hele, tolik jsem přidal a teprve to zabírá. A už je cítit, že tam je ten odpor, že už tahám za ten potenciometr, ale ono to ještě nepřidává, to je protivný. Ten plyn je prostě elektrika, no, je to takový on-off dost, není úplně progresivní, mohl by být progresivnější, má takový, přijde mi 2-3 stupně, ale není to nějak ucukaný, což už jsme zažili u nějakých elektrik, že ač ten výkon byl téměř 0-0 nic, tak na přidání plynu to vždycky bylo takový protivný cuknutí, tak tady to není, tady je to vyladěný hezky. A je sympatický, že tady do kopce a na rozdíl od třeba jiných elektrik skútrů nemám problém jet v tom provozu, nejsem za brzdu. Takže to se mi líbí, ten výkon motoru je použitelný ve městě, příměsto, tady jsou kočičí hlavy nějaký a jako cítíte je, do rukou to docela
drncá, ale není to tak hrozný. Není to tak hrozný, nepřijde mi to špatný. Cítíte, že to je prostě tvrdší, tuší, nepoddajnější trošku kvůli té zemi původu, ale úplně mi to nevadí. Já obecně mám radši tvrdší motorky, kdy cítím, co se pode mnou děje, takže mě tohle to nevadí. A je tady docela pohodlný takový měkčí sedlo, který pomáhá to odfiltrovat. To je mimochodem velký, ta ergonomie. On se Horwin chlubí tím, že tu motorku navrhovali Evropani pro Evropany. Takže má mít dospělý rozměry. Řidítka jsou takový trošku, že svazujou lokty, ale není to nic hroznýho, je to prostě taková 125, bych řekl. Ale místa na nohy a dopředu, dozadu pro mě tady je hodně, cítím se tady fakt jako příjemně. A na to nemůžu říct křivýho slova, na tu jízdní pozici. Je to pohodlný a do toho města proč ne? No tady jsem teď vymet nějakou sérii děr a tam už to je znát, že prostě ten podvozek nestíhá. Motorka jde do náklonu pěkně, pěkně se přehazuje ze strany na stranu. Ani takhle není nijak nervózní. Akorát prostě z těch pneumatik ty nedávají tolik jistoty. A co si budem povídat, i ten neúplně kvalitní podvozek ty jistoty taky moc nepřidá. Ale jako slušný. Je to tak na úrovni normálních motorek v cenové kategorii kolem 100 tisíc. To je prostě celkově ten podvozek, brzdy, tohle z toho. Když máte motorku kolem kila, 3 kilo třeba, napadá mě příměr FB Mondial, tak když porovnám s tím FB Mondialem, tak kvalita podvozku brzd je podobná. Mondial v něčem lepší, tohle možná v něčem lepší a je to takový podobný. A hele, teď jsem se trošku nehlídal a hned tam mám 80. Že ono to uhání slušně. A zadní brzda, ta se hezky dávkuje, má a má dost cíly. S tím se dá i zablbnout trošku. Přední brzda je tady kombinovaný systém, předek i zadek brzdí. A teda pro nějaký výraznější účinek to chce hodně vzít za tu páku. No a teda uvidíme, kam dojedem, protože mám 46% baterky a ujel jsem 31 km. Říkáte si, že s tím dojezdem už to nebude tak zlý, že všude rostou tady dobíjecí stanice a prostě přijedete, dáte si nabít, dáte si kavčo, cíčko, pojedete dál, tak koukejte, jo. Horwin má jako většina tady těch, řekněme, obyčejnějších elektromotorek obyčejnou domácí zásuvku. Tady to vypadá nadějně. A? Není tady. Tady už vůbec. A když to takhle, můžeme to tady obejít celý kolem dokola. Ale prostě tady nikde takováhle zásuvka není. Takže tuhle tu motorku můžete nabíjet jenom doma v garáži. A to doslova, protože nemá ani vyndavací baterku, že byste si ji donesli domů nahoru do bytu nebo do kanceláře. S touhle motorkou musíte dojet někam, kde je zásuvka. Co je tahle šňůra dlouhá? Což o to, šňůra je to docela dlouhá, ale je to docela komplikace v nějakým běžným ježdění. Dneska ráno jsem skočil na svou benzínovou motorku před barákem a dojel jsem si do garáže, kde jsem mohl nabít tady elektrickýho Horwina. Trochu paradox. Mimochodem, já s elektrikou asi nebudu nikdy kamarád, protože ani na té benzínové motorce nemám baterku ve 100% stavu. Tak jo, plán je dneska takovej, že vyrazím tady z okrajové čtvrti v Praze, dojedu za Prahu do nějakých satelitů, projedu pár satelitních městeček a vrátím se takovou tou obvyklou cestou, co lidi dojíždějí zase do Prahy, do kanclu. Teďkon si vynuluju trip, mám 100% nabito, dávám režim 1, ne, dávám režim 2, budu to používat normálně, plný plyn. A uvidíme, jak ta spotřeba spadne, ta baterka, a dá nám to představu o nějakým reálným dojezdu. Tak jdeme na to. No a jak to teda dopadlo s tím dojezdem? Hele, je tady 47 km je tejch a 45% baterky. Názor si na to udělejte sami, jenom dodám, že jsem se fakt snažil jet maximálně plynule. Měl jsem teda režim 2, ten výkonnější, občas jedničku, ale prostě jel jsem mezi těma vesnicema tak 60, 65, předjelo mě
dodávka s lešením, spousta jiných aut, takže to není úplně komfortní a bezpečný, jako ty auta vás docela berou kor mezi těma vesnicema, prostě když ráno všichni spěchají do práce. Těch 90, možná stovečku, to na tu baterku dojede, ale musíte se hlídat a musíte se docela omezovat a rozhodně nevyužijete celý ten potenciál té motorky a o té maximálce kolem 90 km si asi můžete nechat jenom zdát. Na závěr bych teda ty silný slova z úvodu z katalogu mírnil, protože že by to byla nějaká revoluce, to se říct nedá. Je to dobře postavená elektrika, která má svoje plusy i mínusy elektriky. Z pohledu jízdních vlastností moc nemám co té motorce vytknout. Problémem je ta cena. Když se koukám na porovnání cena jízdní vlastnosti, cena, některé detaily, cena, dojezd, tak je to prostě strašně moc peněz. Český dovozce si za tuhle tu motorku aktuálně v akci řekne z DPH lehce přes 150 tisíc. Kromě téhle verze nabízí Horwin ještě verzi CR6 Pro, která je taky elektrická, má skoro stejný parametry, ale má 5-stupňovou převodovku. Verze Pro 215 925. Jako konkurence taková nepřímá, mám prostě FB Mondial, to je italská motorka vyráběná v Číně, podvozkově je to takový srovnatelný, brzdy jsou možná o kousíček lepší, ale takový motorky najdete a tady je to přestřelený o 50 tisíc v akci. Když to není v akci, jak je to přestřelený ještě o víc. A nemusíme chodit daleko, ono i v té konkurenci, co jede kolem 90 v elektromobilitě, tak najdete levnější kousky. Na druhou stranu, protože tohle to můžete řídit s Bčkem, tak když za každou cenu chcete zkusit jezdit na motorce, koupit si motorku, zažít ten pocit vítr ve vlasech, jedna stopa a nechcete si dělat papíry, protože skútr, co by byl jako motorka, tady není benzínovej, tohle z toho se tam dostanete do té jedné stopy v elektrické podobě a nepotřebujete na to papíry, stačí papíry k autu. Jestli jste fanoušek elektromobility, máte třeba doma elektrickou Teslu, 150 tisíc pro vás není zas tak moc, chcete motorku, můžete si koupit Horwina.